Další část naší cesty nás přivedla ke křížku mezi Českou Lípou, Vlčím dolem a Zákupy. Každý cestující ve vlaku z České Lípy do Liberce vidí tenhle ten křížek na obzoru. Vlčí důl, z hlediska České Lípy konec světa. I kapličku tady soudruzi zničili, tak jako na hodně místech zde v okolí. Jsou nádherný stromy. To bude nějaký Philemon Baucis. Pořád se objímaj a podpíraj. Brenský mlín. Ještě zbývá doříct, že na tomto místě našeho výletu poprvé přecházíme řeku Poučnici. Poučnice rozděluje město Česká Lípa na půl. Budeme ji tedy přecházet potom ještě v další části výletu zpátky a to bude teda horší, než normálně přejít po mostě. Proč je tady V a tady H? Já myslím, že jsme na hranicích a že to je hraničník a že to V by mohlo být Valenštejn, panství zahrádky Valštejn, a z druhé strany H jako Habsburg, Zákupy. Ale nevím nic teda. Hurá, svačinka! Mám vaječnou omeletu. Že je to úplná Sibiř, že stromy vedou do nedohledných končin. To nevím, jestli dokážu, protože nám je moc teda toho textu. Aha. Tak to zkus. Kam jsem se to dostala? Úplná Sibiř. Stromy vedou do nedozírných dálek. Přišli jsme k trati z Mladé Boleslavy do České Lípy a jsme v oblasti pískových lomů. Protože tady všude kolem nás je česká křídová tabule. Hle, pískovna. My jsme přišli na autodrom do Sosnové.